Dlouho si nezápasil, nevím jak přesně dlouho, jak se těšíš do ringu? Určitě se těším do ringu, po půl roce zápasím, takže mám trošku trému, ale myslím si, že přípravu bylo dobré. Dřel jsi pořádně? Dřel jsem pořádně. Nějak speciálně na tohle soupeře? No. Nebo to prostě? Nic speciálně, protože soupeř se měnil na poslední chvíli, takže jsem trénoval soupeře. Jak se těšíš na jesenickou atmosféru? Určitě se těším, to pěkný gala. Mám rád, že budu zápasit ještě s Loktem a Fným pravidlem. Budeme se těšit, díky. Tak Martine, máš jeden z hlavních zápasů večera, jak jsi se připravoval? Připravoval jsem se ve svých možností, doufám, že dobře jsem se připravil a zápas se moc těším. Jak se těšíš na jesenickou atmosféru? Na jesenickou atmosféru se těším hodně, slyšel jsem, že tam je menší kapacita, ale za to o to větší peklo. Super, taky se budem těšit. Tak jak probíhala příprava na tenhle zápas? Určitě jsem se připravoval co nejvíc, každý den, co to šlo, takže jsem připravený. Byl jsi někde v zahraničí se připravoval, nebo jenom všechno v hlavě? Samozřejmě, jezdím do Běloruska, Slovenska, tam jsem vlastně dál. Víš něco o svým soupeři? Já vím, že ze Slovenska, jsou nějaký videa na YouTube, takže jsem na ně připravený. A jako jedna z největších hvězd jesenického turnaje, jak se těšíš na atmosféru? Určitě se těším na atmosféru, protože každý rok je to výtečný a jsou ty lidi, co budou fandit, takže tak super. Super, díky, vám se těším. Čeká ti Lukáš další zápas, jak jsi se připravoval, jak probíhala příprava? Připravoval jsem se poctivě, trénoval jsem každý den, občas i dvakrát, asi tak čtyřikrát v týdnu, pětkrát, takže poctivě. Máš drevenou nebo připravenou nějakou speciální techniku na svého soupeře? Musím ho zlomit. Brně, se těšíš na jesenickou atmosféru? Na to se těším právě hrozně moc, protože gala v Jesenici je úplně výborný, pokaždý jsem tady chtěl zápasit, protože je tam spousta zápasů v tajských pravidlech, takže se mi splní takový malý tajboxerský sen. Budeme se moc těšit. Já taky. Děkuju. Díky. Super.